Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska si tady ukážeme, jak si stáhnout Minecraft Bedrock edici na počítač, takže můžeme jít na to. Takže si zapnete normální Minecraft Launcher, je klasické Javiat, já používám Lunar klient, ale tohle je prostě Minecraft klient, to je normální klasický. A vy to tady budete mít pravděpodobně nějak za peníze, jo, ale já to tady mám úplně zdarma, protože se dělal Minecraft nějak od roku 2021, jaká akce prostě tam byla, takže mi to dalo zdarma, takže tam totálně prostě zdarma, nemusel jsem si nic skupovat. Tak, a tady dáte instalovat a potom si ukážu i gameplay, jak to, ne, prostě dáte instalovat, dáte instalovat a potom jak se to nám to doinstaluje, tak si ukážeme gameplay, že to fakt funguje, takže dáme teda instalovat, takže čau. Tak lidi, takže to máme stáhlý, takže jak to máte stáhlý, tak dáte jenom hrát, to je klasika, já si tady trošku zprávím myši lidi, tak. Takže dáte prostě hrát. A jak vidíte, je to taková ta mobilní verze, jak jste chtěli. No prostě kompletní verze, prostě je to Pocket, je to Bedrock edice, jestli chcete Pocket, ale já to říkám Bedrock. Já to říkám Bedrock Edition, takže jo, to je v pohodě. Načítání balíčku zdrojů, jo, to je v pohodě. Já se potom přihlásím, akorát si tady vypnu hudbu, tak. Hotovo. Tady se přihlásíme. Určitě se nechce jmenovat Alex. Jo. Shuttera, OK. Vypadám postavu. Tak. Takže soubory, já to chci, tak. Já jsem fakt psychopat, já vím. Vím to, že jsem psychopat. A dobrý, takže lidi. Jak vidíte, máme to tady, ale abyste fakt věřili, že to jde fakt hrát, takže dáme hrát. Vytvořit nový. Dáme třeba, pojmenujeme to třeba, abyste mi věřili. Ježiši, aby jsem si trošku spletl klávesy, jo. Tak. Dáme tvořivou, ať máme hezký kreativ. A uděláme z téhle Bedrock edice, jestli chcete, a i jakoby komplet sérii, jestli budete teda chtít, jako já. Jako, když už to stáhlí teďka, tak můžeme udělat nějakou sérii, rozhodně se mi ozvěte v komentářích. Takže už se nám to tady zapíná. Tak jo lidi. Tak lidi, dáme si tady aspoň nastavení, nevím, kde se to dělá. Jo, ve hře asi to bude dělat. Jo, nevím, dělám si obecným. Kluci ve videu, jo, ve videu. Já používám teda 86. Nevím jak vy, ale já používám 86 pro rozhraní.
Akorát teda lidi, já vím, že jsem divnej, ale co je tady na té bedrockedici štve, takže když jdete dopředu, tak jak tam ukazuje tam ten váš skin prostě, no prostě tady, no prostě jak se na to tam ukazuje, to nemám rád reálně. Jako bedrockedice je dobrá, já proti bedrockedici nic nemám, já bedrockedici je rád docela, jo, jako. Takže lidi. A taky štve ještě bedrockedici jako to, že jak, počkejte, teďka hypnu, nic, jako. To já bedrockedici trošku triggeruje, jako. Proč tu a takový divný zvuk? No jo, lidi prostě, má to divný zvuk. Ale nechci tady uražit žádný fanoušky bedrockedice, že jo? Jako tohle je tutoriál a akorát prostě, nevím. Já hraju kompletně teda Javu, ale Bedrock je paráda. A ukážeme si, že na tím fungují i servery, trošku si tady zahrajeme, hele, zahrajeme si třeba Mineplex, jo, tak připojit k serveru. Ne, nechceme Mineplex Store. Tak lidi, uvidíme si to tady duely. Skywars, Block Hunt, Master Builder, Mob Arena, Speed Builders, Dead Run. Tak asi si zahrajeme třeba ty Skywarsy, no. Dáme solo mod. Reálně proč se tam prostě nemůžu připojit, protože proč to funguje jako, já nevím. Uvozujte se z komentáří, kdy se hrajete Bedrock. Prostě se zase nepřipojí na ten solo mod, tak tohle je strašný server jako. Kamo, proč prostě, co to je za server prostě? Jako, zkusíme asi něco jiného. Zkusíme asi jaký jiný server. Zkusíme třeba, jo, třeba Cubecraft, ten fungoval, ten se už jednou zkoušel a fungovalo to. Jo, jinak dáme pánové, dáme tady trošku větší jas, ať tady doslova nehrajeme na, jak by řekl Javáci, loady. Já jsem Javák, takže jak bych řekl já vlastně. No, takže nastavení. Ovladač. Obecné. Účet, tvůrce, video. Jo, jas. Stovku. Jas, stovka. Skywars.
jsem to řekl Skyverse. Si dělám sradu, já vyberám, že jo, Skywars, že jo. Mám Slick, Skywars, Quick Play. OK, takže už tady hrajeme. A většina hráčů, co tohle hraje, tak hraje na mobile, nebo na PlayStationu, nebo na jakýmkoliv jiným zařízení, co má Android, nebo je to konzole, nebo někdo to hraje na počítači, jo, jako. Neurážím tu nikoho, samozřejmě. A rád bych získal aspoň základní věci. Jo, aha, to je dobrá mapa, hele. Tohle na čavě nemáme. To bylo těsný, dámy a pánové. Ne, co dělá? Ty vogo lidi. Sorry bedroťáci, ale bože, ty bedroku jeden. Hraješ na konzoli, pane bože. Bych tě porazil bych tě, hej. Ne, já si dělal srandu, já nejsem žádný toxický, jako. Dámy a pánové, když jsem byl třeba strašně toxický a teďka už toxický nejsem, v klidu prostě, jo. Ale jsem strašně ukecanej, to je taky pravda, jsem strašně ukecanej. Z toho jsem se prostě nikdy nepoučil a nikdy nepoučuju. Takže jo, bez mluvení je nuda, bez kecání je nuda. Jinak děkuji za 36 odběratelů, je to fakt jako za takovou chvilku docela velký číslo. Fakt děkuji za tolik odběratelů, bych fakt nečekal tolik odběratelů, prostě lidi, jste super a nejradši bych vám to nějak vynahradil, ale já nemůžu. Já on říkal vlastně, že nevím, ježiši, co to je. Co to tady je? A sakra lidi, dámy a pánové. Ne, on na nás skočí! Lidi! My tyhle hráči porazíme, jo, jako. Tak pojď si, pojď! Hej, proč? Kámo, lidi, jak nás... Lidi, v pohodě. Jako sorry, já bych se měl z té toxiky léčit, jako. Sorry, já bych se měl z té toxiky. Něco mi to i spadlo. Go. Jo, let's go. Příště lidi. Tady tohle je minihra, jo. A tohle vypadá jak RTX mapa. No, víte co myslím, ne? Lidi, proč? Co to je? Lidi, co to je za verzi reálně? Co to je za verzi? Vždyť tady nemáte ani... Vždyť tady se nemůžete... Lidi, co to je? Lidi, já nechci urážit pak bedrock hráče Minecraftu, ale proč? Doslova proč? Tady máte. Proč si tady nemůžete vybrat kit? Proč? Prostě proč? Proč? Co to je? Co to prostě je? Lidi, sorry, že jsem takový toxický. Ale jenom. Nechápu, proč si tady sakra nemůžete vybrat kit. Kdo lidi?
nechápu, proč tady nemůžete vybrat kit really, nechápu, prostě nechápu, nechápu, prostě. Si tady uděláme screenshot. Takže je Windows Bird Screen. Takže jsem jich udělal víc, ať kdyby mi nevyšel. Ať kdyby mi nevyšel, tak ať mám prostě tuhle, ať mám prostě rezervu. Že ani nový screenshot už jo. Tak jo, takže lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo a Ať to odběr! Ať dosáhne těch 100 odběratelů! 100 sub! Please, please, please! I got! Super! Let's go! Super! Let's go! Ukončíme tohle video.